jako všichni jsme byli napojení, oni hledáči nikdo. Už tady. To byl na otázku. Všechno. Right, ano, ano. I remember. Korun. Divatý milý, vešte piču. Tady. Tak kterého maďarského hra, kterého slovenského zpěváka dohrysal před polovou vlastní pes. A jeho vlastní pes mu zahydl do ucha a rozjebal ho po dvore. Povedzte mi jeho jméno. Jo, neboj. Kde mám buďte ještě na 28 hodin? To byla skurvená otázečka. Skurvená jako by... Oj, děkuji za rychotky. Ty vole, jsi tak těžká na tom banu. Oni určitě neví, že to neví, co jo, to je. Jo, ty to streamuješ, budeš slavný. Tvoje nadávky jsou slavné. No, Radek, nebylo by lepší, kdyby jsi jako založil účet na třeba na Twitchi a streamoval to a pak si ti to uložil na ten web? To jsem já jsem zkoušel jakože streamovat. Ludo, bič! Ale já na to nemám jako dobrý net, víš? Jsem měl pak nějak ping 700. Pobanujou, napiš ti něco. Já vím, starý, já to napíše do spojenců. No, Ali, zvůle to napiš. Tak jak to mám napsat? Všichni to napište do spojenců, jste pekno chodí, to neumíte? Dire Team Band. Ty neumíte, ty si pamíte, to neumíte. Dire Team Band. Hej, Fero, no? Hlavně nenavíš starému Jerčí kraju, prosím tě. Jo? Nemám. Daj jedna. Když tak, já bych ho vzal. Žádný šikr. Já jsem dobrý! Tak jsem to radil, že to vy jste potom skurvili, hej. Počkejte, za chvíli přijdu. Já jsem potom ten šikr dohnal, já jsem potom nebudu. Jenomže když je ten začátek skurvený. No, jsi to plnil, tak bo ty jsi tam dělal pučoviny potom na konci, tak když jsi to ještě mohli vyhrát. Když jsi to hned ze startu feedl, no. Tak to už bylo. A to všechno, no ale na konci jsem měl 7 na 10, víš ty karečku, a nevím, co ty jsi tam dělal pičo, s tím Battle Fury pičo, že jsem ho měl perko, že? Tak když jsi to skurvil hned ze startu. Já vím, že to mám to říkat, jasně. Jsem tu. Dobrá, kurvená tatka, kurvená jako. Ty mám druhý, proč jsi za to váku se, hej? Ne, proč ne? Proč jsi ho vzal? Musím ho zeptat. He? Tata hra je jak Peppa, či? Jo. Kdo bude hrát toho Magnuse? To ty? No klidně bych si ho vzal. Jediný Fero ho může vzít. Proč? Protože on za něho umí. Aha. Já taky umím. Ej! Ej, Mateko! Mateko! Ko! Tu ultinu, hej. Ticho, tato, ty nepíš, jo? Řekni mi to do očí, jo? Ty je! A nepíš. Liče jsem chtěl vzít. To bys spíš chtěl, aby šla jak... Půj ty! A jdeme mu třeba tady tam drahé co Rubika. Bych chtěl vzít Rubika. Pixas. Michal Angelo. To bylo hej! Bane. Ty piču, jo? Bejna, ne? Ah, to jsou úplně stejné piky, hej. Tak přečku.
Jo, to si já takhle, ne? Chcete hrát na X-e? Já ne. To jenom takhle. Ne, tato. On je pan Madnetka. Ty byl ti brá, jak jsi pičo. To nemůžu riskovat. No a Botis tam udělal co, hej, no? Jsem viděl, no? Bo? Bo páčí ten ty, víš? Jo, aha, ty určitě pičo. Pičo, to je zakurý. Jsem měl, vole. Jo, jo, vím. Ne. A ty to víš? Jo. No, tak ty to nevím, to jsi pičo. Ty jsi akorát tu Madnesku, ty jsi tam skurvil. Ne, ty jsi skurvil, no? Máš pravdu. To vždycky skurvíš. Tak já nejsem ty, víš. Dejte staré mě to, co neposere třeba Rikyho. To nejde, tato, posere všechno. Ty je tady byl pán. Za kudý hrát, to by nemusel posrat. Dire team pick. Radiant team pick. Nikes. Kdo to máš jen úplně naplánované, co vezme? Teda ne, a co? Tam ten starý ho bude, a nebo Petr. Co, na Xe? Ne, já nechci. Tato bude hrát. A ty jedna. Lady and team paní je piča. To je koko, to je... To bylo trochu dobře, spadlo trochu slavší starý. No. Škoda, že to tak nevyšlo, že se to tak nedělá. Jo, no. Přes, ty jsi říkaj. Haló? Jak to napsal, jako mačkám shift enter a nejde mi to psát? Bo, víš to, musí být taková piča jak Petra, aby ti to šlo, víš? Tak zkus Petr, no? Petr, něco napiš. A co mám napsat? Napiš YouTube. Vidíš, nejde to. Ale já jsem, ale však já jsem to nenapsal to. Nevíš. A kdo půjde na to solo? Na to solo? Vintka, já. Tak si vyberte, jestli chcete vybrat Kurtberka. Seconds remaining. 5 seconds. Spíš toho vývra. Nevím, kdo by toho kluka jakože tak. Kdo bude brát vývra? Vybra. Ještě nad Warlockem můžu. Ty vole, ne. Liče nebo Warlocka? Warlocka? Já bych si zahral Warlocka. Ty kakot. A nebo Liče taky, no. Liče. Aha, jo, ban, tak jo. Aha, já jsem ho bannul. Tak teď pikni toho Warlocka. Toho Warlocka. Pěkně. Sorry guys. Tak to asi prohráme, mně se to nejbí ty piky. Pro koho bych? Pro Warlocka. Toho Magnusa. Ne. Ne. Co? Co? Bereš Magnusa? Já nevím. Ebreč. Počkej, hej, jak budu mít učko, tak to bude jenom dropit. Tak běž kurva, než začneme hrát. Házit. To nesmí hrát, tak běž do prdele. Počkat, někdo mi píše na Skype, hej. Oh, pak. Skype. Já jsem to čekal. Jo, kurva. Všechno čekala. Select your heroes. Koho mám si dělat? Asi běž na to solo, Petře.
Tak, tak za jedné kotle. No za toho vývra. Dobre. Dať ti support, ti kopí nějaké healy. Mě? Hej. Počkej. Tactical pauze. Jestli chceš jít do lesa, tak vývr půjde na... Na lehkou. S kotlem. Na X do lesa, Magnus půjde solo, chytat XP a Vadlok půjde na mě. On dělá Gorm. Nevím, má tam Vadlok je dost dobrý. Kurva starý, nepiš ty šuline. Jde v piču, to už si jim nebaví. 5 seconds remaining. Tak co, tak taktická porada? Napište mu. Taktická pauza? Ne, nejdeme to do lesa, no my jdeme na linku. No, kdo co kupuje? Tak nic, to můžete někdo líbnout. S dementom a hrál, ne? Proč? Nebo to tom pauznou. On se šel vysrat? Jo. Dobré. Tak jo. To bylo. To bylo. Já půjdu na těžkou, ty pičo. Ej starý, kupuj kurýra. Chceš si to swapnout, já tam půjdu na tu těžkou. A ty půjdu na mít. Jebat. Pojď. Ne, to je dobrý. Neměl jsi kupovat. To je sliperský hovak, kde ty. Jsi strašný kapel, to se než úplně přezajde. Jsi to jako spíš gantlsky. Kurde. No tak to vezmem tak. No ale běžte nahoru už. Kdo tam jde na vrch? Kurva, tady do piče ty furt nepíš. Běž už. Chcete Vardy dolů? Ne, dej mi jenom tady, jednu vás. Ty čo, já co mám kerovat, jo, na tu topu, dobře. Kerry kotlu. No, ty za 5 minut zahrajem a pak to líbne. Proč jsem musel zahrajit vysrat? Ne, tak ten pak je pokud. Ale to je jedno, omg, zas, jestli to tata líbne a nebude to Ilia Bardonet a já dostanu další prohru, tak se pak nasedu, jako. Omg. Hey, stopněte to někdo. Já jsem tomu pauzu napřinil. Pauzu to. Já jsem dal teď pauzu. Sorry. Jsou dementi. By the power of Goroth. Ale pojďme, to znamená. Bounty Hunter. Bacha Bounty tu jde. A on jde na to. Dává Vardy asi. Tak to bude dobře bloknout. Ty kokot, hej. Teď se spíš snaží jenom chytat XP než od creepy. Kdyby ten tata by mě fakt mrdl, hej. Prostě mi pikujeme 10 minut, tam se nemůže jít vysrat. Starý mu píše, ne, píše rusky, ale sám píše česky. Překládá to asi, no. Indeed. No, co budem dělat jako tady na to farmit? Co budem samý farmit? Musím support farm? Vyných
Ty pidě, mám 47 dýmů, 48 dýmů, že? Jsem pár dýmiger. Jsem pár dýmiger, hej. Já mám 52. Ale zatím to jakože to? Mě to nejde, ale... Zatím tu nikoho nevidím. Pokud nemají sem triny, že to nebudu udělat. Takový nevím si to. Au. Pak teprve teď dostal dvojku, když já mám 2 a 3 čtvrtě. Černá. Ty vole, proč jsem si nakoupil 3 klaritky, když vlastně to... Když ty můžeš doplňovat manu, hej. Co? No, nejasný. Jsi dobře koupil to, jak ty znám. Ty pičo, to jsou skurvení usátý, hej. Jo? Oni to mají rádi. Pičo, ať si nich cípnou, hej. Jo, ty vole, ty pinka, jo. Jo, ten prdel, že to pustili ti zmrdi, ne? Jo. Čekat, tak oni jsou čuráci. Je baní. Na koho mít, dole se na linku. Na linku. Nahoru asi, k nám, pojď. O, jak mu to přejelo, vajo. To jsou čuráci, oni mě to ani moc nehaní. Je, pojď tu, jalo. Ale jako, já si nestěžuju, já za chvíli budu mít na farme nebo ty. Dělej, bo on tady to. Sorry, já jsem fakt opět, já jsem doběhl piča a letěl to ze mě, jak tyhle, jak trnán. To byl ten zlý. Počkej, jsi v Olomouci, že? Ty jsi byl v olomouckém kotli, hej. Byl na fotbale jednou a teď jsme tam úplně zjebali, hej. Jsem byl v tom jejich kotlí, hej. Jsem tam začal sráda. Už je do kotle, to bylo peké. Ale dobré, já mám... takže konec last hitu. Já mám kotla, oh. Kotel! Mrdě. A kolik jste pozadu, kolik má ten carry na tom botu? Nevím. Tak ho hitni, ne, co děláš? Up kurýr, prosím. Jo. Ano. Má kdo trojku. Starý nebo? I have kurýr, komrad. Jo. Petře pozor, ať tě neuspí a nedonesu centry. To jinak cipneš. Co dělážej? Co ti tam ti satyři přišli? Do piči je nějaké. Já si tak stojím a on na mě začíná hitovat. To je kuko, tak jde nejde mi dal. A tak on to má rád. Kundalimi! To neříká. Co? To neříká. A to říká? Kundalimi. Kundalini. Já pustit kundo, hej, nebo co? Pe. Misuje. Chtěl si to prorunuč. Ne, nešel. Ne? Ne, tady to není nemá. Já si chtěl. Myslím. Jo, no, mají. Jsem kokot slepý. Ale zažral mu to tu pivogo. By my demon staff. Jak se na tom? Na topu? Jo, docela pohoda. Tak jak si... Hej, budete si něco posílat tady? Hej, Radek nebo tato. No. Budete si něco posílat tady? Vem tady ty sentry, jo, co jsou v tom kujdovi. Jo. Bod nechci poslat jenom ty centry, bod. Bod, nechci moc. A to si... Už je v invizu. Jo, dobře. Jsi šel něco koupit bez tak. Já to sraknu.
Ty jsi ten ty my? A z moje dole, že se mi starý, tak dáme hezka. Denied. Misuje. Došli vardy. Já si jdu na top. Má hejst, pak má hejst. Pojde. Pojde. Jo, je, to jeho zastrál. Píča, ty jsi viděl z tady. Jasně. Bylo krásné. Já jsem to teď určitě viděl. No, už budu mít čestku. Má smysl, že tu mě chybí 700 doma do té dominace, mám to jenom. Oh my god, ta kalana mě dá! Já jsem to tak posral, pane bože. No. Dobrá práce. Hekoku, dobrá práce, Hekoku. Dobrá práce. O, to mám další creepy, jo? Tom... Kupte mi prosím někdo port, jestli máte. No, mě se radši ne. Zatím nechci. Budu odvalet. A máš ho tam, hej? Já nakujím. Fuck. Jaký lagy. Kde si boty a tady si udělej hlavně šestku. Ok, tak... Hej, misiu mi. Misiu mi, jo? Jo, pojde. Kdyby mi 400 dominasky, má to je? Do you like my penis? Yes, počkejte, já jdu obnovit vardu. One for me. One for you. Your bottom tower is under attack. Not exactly a strategic benefit. A to tu hned vysází, jo? Tady je ti tam důležit cestu a protože tam mají všichni zboku, jo? Myslím, že pořád ten puck, pozor, asi šel nahoru. Počkej, co jsi říkal? Toto? Tak dělám cestu a budeš se střílet tady z boku potom. Co máš Quelling Blade, jo, máš. Tak to boku, to tam nejde. A to co se za chvilku to? Ty tam botnu, jo, chceš? Tak to musíme to... To pak bude bloknutý moc. Je tady z boku piča, tak doma je tam to pičo se střílet, ona nebude vědět, jak debil. Nejde... No já už mám ty sentiny, tak ho můžeme dát, pojďte. No ne, pojďme. Ty bogo, hej, teď jsem dal asi, nevím, 10 creepů. Když jsem tam pěkně pod výšku. Kudu, zpomal! Jdou ti dolů, Petře. Když ho hajdu úplně. Podáte ho. No, tak to teda nevím. Marmorek. Lol, já mám z něho lifesteal, chápeš? Jak? Puk. Ne, on je nahoře. Puk. No, nevím. Tak je nahoře. Jde. Oh, drop it! Jump on base. Nice, tipne! Tipne ten půd! Fuck. Kde je můj golem? On má úplně málo, hej. Pošlem tam golema. Ty vole, hej. Nepíči, kurva. Ten počkej, já si s tím... Já si s tím golemem jdu něco to... Na farmy. Ty jsi nedělal na tohle s tými desky? Nedělal jsem to, nevíš mi na to tam. Aha, to nevidí. To si to bude tu vadu. Počkejte, asi creepa jednoho dám. Já na to pojede gen. Oh my god. What? Hej. LOL. Co to jsou za lagy, hej? Řečeš? To utíkne. Jo, dá. To se mi svět půjčí. Tak bacha. Co, tak ty ses teď posral v kyně. Asi tak, hej.
Dobré, já budu. A nechci mi tady ta píča. Hej, Fedo, já jsem tady ho poslal k němu se Suskou, hej. Jo? Mhm, toč. Fedo? Jsem dead. Jako, jsi tu? Ne, nejsi, nejsi vůbec. To je jo. Ne, ho toto. A, ah, pěkně, pěkně, pstryk, pěkně. Dám mu like. Creep level dandy, bro. Je troška do dagery, vydržte a pak už začnu něco dělat. Hej, troška do divinu. Já mám jednu třetinu mekáče, takže. Počkejte, ještě. Ještě dva kody jdu. Tak mi ten katapulty. Tak už ne, už ne. Ale zvučka píča. Summoned forth. Pitched battle. Bacha. Máme kokot? Misuje půsk, asi někam pod tím. Avowed. Ne, na midě. Dobré. 50 do Daggery. No, to už je další spawn, ne? What the fuck? Mám dedečka. Bacha, bounty tu má invis někde. By the power of Goroth. Fuck. Summoned forth. Kupuješ vardy starý, nebo? Ty ku... Já dělám mekač. Já teď vardy nekupuju, dělám mekač. Pičo, čurácká malá skurvena. Pepaného matka. Je tady si druhý stranek, když tady, že to máš úcestu. Nech si kupte porty. Pojďte, já mám věšku, dáme věšku s varlotem. Jo, počkej, že jsem si byl koupit port jenom. Ta píča si maxuje do toho healu. Píše je pak. Máte sentriny? Máte sentriny? No. Máte? On to, on dá deny. Nedá. Tak ne. Yes, that's how it's done. Pojďte! Píčo, já se zapnu žádnou věmu. Tady dáš mi prosím manu? Hej, píčo, na co mám ty věci salvy, hej? Tak mi dělal jedna, kdo mi dal tu jednu? Vrátí. Hej, vysvěj mi Nyx a Bane. Nemí manu, nese, a... Nese se mi ten... Nese se mi... Butler. Your middle tower is under attack. Kdo všechno chce armor, mám clear. Jde si dolů, prosím. Loki, pak jde. Trpak jde, bacha. Your middle tower is under attack. Hej, starý, budeš muset dělat ty. Co? Dělat, no, vardy. Já nemám místo. No. Dělat vardy. Já nemám místo. Tak asi tak, když je dělám teď. To víš, že jo, vole. Unpause, hned. Tak teď budeme čekat. No tak to určitě. Padaj v 9. Oni nečekali na nás, tak my na ně tež nečekáme. Hej! Tady, co dělaj? Já se to budu počkat. Jde dole, Jagger, dramy. Ty pičo, hej. Chápeš, hej. Upouzuj to, ale teď se naserou, hej. Chápeš? Taká děcka. Já si myslím, že jediný, kde jsou tady starý. Tady kasí vlnku. Kasí vlnku a já přisunu toho Nyxe. Já mám. Máš tu stack. Indeed.
Rychle, zabijeme ho! Jedeď. Jo, jedeď. Nice. Tak to prostě... jsem nechtěl, ale... Dobrý. Můžeš vyhrat man... Ne, nemusíš, nepotřebuji. Jdu zase zpátky. Pozor, David. I když já mám za 10 vteřin harpy. Ale nemáme sentry. Je to Bčko má devítku, no. Mám koupit sentry, ne? Já mám to. Víš to, to a to mám harpy. Na rinku. Ty vole, jak to, že jenom na něho? Aha, tak já jsem dal. Já jsem posral. Kyně. Tak to... Ne, má, já jsem to dosral. Sorry. Mám portit dolů? Ne, teď už ne. Když kam už lec nebo něco, potřebujeme ten mech. Jo. 600 mi zbývá. My, no, dej pěš pro mít. Když jsi máš port? Máš port? No, mám. Pojďte ten mám port i golema. Připravené. Šel tu foto. Nice. Mám na něho dropnout? Dej, dej kučko, dej kučko. Ty vole. Pěkné. Tady je puc, ale já nemám nic. Tak, já zpět si teď můžu na farmy dej. Ne, se vysvět se na něho. On nepoměl už nějaká na HP. Já si aspoň nafarmím meka. Počkej, já jdu na Bane. Pojď ho, pojď ho. Dělej mi vizi. A? Už mám, má ten. Už mám meka, hej. Za... Pěteřin. Není třeba... Dobré. Ne. Ne, nechoď tam, nechoď tam, tato. Běž. Vysvěďte se na to. To jde, já to nechám. Ty to tam je. Tak marmleti teď už můžu opne. No tak či to, lepujte to úplně. Ty mi dal to arky. Už se mi nese mekač. Utek. A to tady udělej si pavr kranu nebude. Před tím Bešerem. Já si myslím, že nebudou. Já trénu nepotřebuji tady Bešer, to potřebuji. Tvůj žatek spí, jo. My nemáme vlastně žádné stuny, že? Kromě toho mojeho účka. Myslíš, že ne, no, co je moje účko? Faro. No, a co je manadí? No, co je účko? No, kurva! Nevím, ale... The last word of power ever receded. Čurák vysraný. Chce někdo sentriny? No. Víš čo, to je baná, hej, to jsem mu vědět, že tam bude ten Bane skurvený. No. Co mi to říkal ten Warlock? Máš už skočit, tak jdu. Ty ven přímo do Silence jsem skočil. Hej, dej tam účko! A jak mám dát neta, účko? Mám bandu, ale... Ten je... To mě poser! Tak. Tyhle bylo BRP na 3, to mě poser. Teď... To je najednou. Dobré účko, dobré. Dobré. Co je, došel mi cooldown, ne? Aspoň pushnem mid, ne? To ne, pokud... Ne, to nestihneme. Pushujte! Nejden dobře. Mají účka, pak nemá účka.
A já mám bučko zatím. Ten co najdu. Pak má taky na dvě. Kdyby mi starý házel manu vole, tak zabij mi toho paka. 10 minut po mně, jo. Tam, nikoho svezu. Kurva. Neboj. Můj golem se postaral tu věžku snad. Jap. Tak, tak. Mám sentriny, hej. Bacha na to, kurýra. Já mám za 20 vteřin arpí, tak vydržte. Na mě je track, takže... Ty vole, Fero. To jsem potřeboval. Ale nemáme ty vadlku vůčku. To je na hovno. Jako je vysko, ježiň, a on za 20 sekund, když někoho vlepil, to máš kusar výdeny, když to máš skoro 3 kila. Tak vlez do mě, nebo do Fera. Tak do Fera. Regen dole, regen. Dám vám Pauli, já si tam jdu, počkejte ještě. Vydržte. Já si jdu koupit arkány. Petře, já ti dám vám Pauli. Tak skočíš teda v rozu, byste to bude hrůza úplně. Tak go. Pastel, ty chceš? Počkej, Mišo, a teď jdem. Tak mi kam! Hej, hrajte! Nice. Stop to Nixe. To puc na hit. Dáváme, dáváme. Back. A tak go ovšem. To jsme mohli, ne? Ne, ne, už, pojďte tu věž. Na Mišo. A portně tu někdo na to, na to. Čo? Nebyl to port, ne, já ti dám port. To je Roman na port. A vybíš se tam mi ten bot a já jsem tam mít les teďka. Dobre, já bych to. Píče, ještě dobrý heal do toho. Máš tam haste? Kde mám haste? Dole. Jo, dole je haste. Co my máme dvě vardy dole? No tak, nevím, co jsi tam dala. Tak. Co mám koupit? No, mám si koupit aganimku nebo dramy? Já to ani nebudu čekat. Co, mám si koupit aganimku nebo dramy? První postav vole, to je refresher, ne aganimku. Jo, dobré. Refresher. Ne, radši jdu aganimku, to je nejlepší na světě. Už stavím refresher. Ano, rusáku, všichni rozumíme. Dávejte bacha, jdu na vás dolů. Jo, běž back. Pryč. Počkej, já si tady chci dát ještě toho jednoho creepa. Indubitably. Oni jdou, jsi šel podělat fin vizu do Roše, když se nedáváme. Si nedáváme Roše náhodou. To chcete zkusit, teda máme první asaulta, chcete, nebo jak to bych měl nula? Asaulta. No. Pojďte bot, oni půjdou push. Jdu tam. Počkejte, já tu dám jednu. Kdyby mi trošičku do beka veška. Agresivní vardu položím, teda pokud... Takže ten nic nemá, to je hodně super. Kup si port na to a buď... Jo, to můžu pro to. No tak já můžu patnout. Kurva, nebo. Já ti dám empower. Hej, radši portni mě. Prasi, ale. Radši portni mě, starý. Vidíš mě, kde jsem? No, máš docela pecky s tím empowerem. Pozor, ne, nemám, pozor. Dobré. Ty pičo! Já jsem chuj, já ho svezu. Avowed. Nice. Ownage. Ownage. Summoned for. Your metal tower is fighting for it. Sentry. Můžem power. Já mám sentry. Koramand.
Mám BKB. Nice, dáte! 4 za... 4 za nikoho, nice. Máte... Enc! Oooo! Pěte lag boss. Mám BKB. Když se ten klik, hej, to byl úplně Petro skills. At my command. Počkej, počkej s tím Nexem, já tě vyhiluju. Ty pičon, ty musí být tak nasraný, jak budu mít 16. Takže si byl to pukal. Ty vole, to jsem úplně dosral. Sorry, máte sentrinu? Jo, já mám jednu sentrinu. Jdeme jak už? Za chvíli RP a máme varlokovou účko, takže můžeme. Jo a dej mi poprosím tě ten... Tam těm ten power. Tím dáváš pecky akci. Počkejte, až mi přijde ten. Dobre. Víš, já se kučím, ať máš. Tady. Mám tu dát centrinu někde? My jsou dva na midě, takže. Tady je. To je zase mu. Tak. Je dead. Close. Jdeme dál, pojď, jdeme dál. Mám RP a máme účko. Já to vlezu, vidíš. No už mám blink and slava, hej. Tady, dej mi manu. No. Budeš mít. Sentriny už nemám. No, škoda. Dávejte tu, věš. Takže si byla kurýda, prosím mě, kurýda. Jak je Empower? Kurýda, Weaver, pošli si znova, bary. Jo. Bacha. Nedala to. Skup tam, skup tam. Nice. Myslím, že by měli říct GG a jít radši po svých. Asi tak, hej. Jdeme dál. Za 7 moc vezu, teda pokusím se o to. Tam mám empowery. Kusáci si budu není. Přesně to jsem chtěl říct. Naaaaaa! Tady Manu. No toho jsem to zabral. Je strašně náročný na Manu. Back, pojďte back. Že to můžeme klidně prosrat. Pojďte. Pojďte na ten vidět na toho zmrda. Vezu si doma noce, zkus mi jenom trošku postoupit něco v pátu. Port nemám. Omazen, invis, kurva. Tak prosím tady pane, můžete jít farmit. Děkuji. Bacha, tu jsou hej. Bane? Tady Manu. Bacha jo, Fero. Jo, já vím. God. Já mám BKB. Takže. Jsi to tady, že jsi ten refresh na toho Magnuse? No já dělám refresh. Tak 10 sekundovém skuru. Oh, dobré, dobré. Tu tě je starý. Pojďte. Pojď, pust to, pust to. Krása, krása starý. To je pítka ten pak, hej. Nádhera. Bacha, pak, hej. Nemám manu, já nemám manu. To jsem ti teď úplně nachystal. Můžeš mi dát manu. Můžeš mi dát manu. Jo, můžu, no. Můžeme to končit. Ownage!
Počkejte, já si potřebuju koupit pár věcí. Chci koupit prsku? Já jsem do formy píče, já mám to asalta. Ty už vardy nepotřebujem. No zkusíme Roše? Pojďme Roše. Mně se nechce to jít ještě ukončovat. Zmrdí si, chci ponížit ještě. Regen, tu máš. Chci to ještě reset jenom. Kdo bere? Já nemám místo. No, já mám. No, dobré, pošlete si ho, když tam tež dalo. Tak Magnus vezme. Nemám. Fero vezme. Já vezmu, mám. Nebo Viver. Petr. Já vezmu se než. Pane, jak chci. Hej, ale baka. A chtěl by to Vardy. Já jdu radši dál. Empower. Empower. Já dám. Empower. Já jsem mu dával nejvíc. Kurýr. Já už mě tam jo. A teď si ho dám si jedno. 500 do refresheru. Jedu parmi. To ne 500, 450. A to je telefon. Mě zbývá nějak 1600 do refresheru. Mě udělal spíš jak ani. Na Metalonixe. No, můžem. Mám dost. Mám dost. Hej, ale tak vem si, Aghanimka ti tam hodí dva golemy, refresher to máš dva golemy plus dvojitý stun. Jako. No. Nevím, že ti golemy jsou silní, jak chci. No, 50, Aghanimko. 50 do refresheru. Avowed. Tak si dej nějaké creepy, ne? Já pan. No už ho mám. Ty ne? Mám. Jde mi kurýra prostě. Ale mi fajtit. No počkáme na ten refresher. Počkáme, no. A tak Knight ztrácí ve mně, tak vylez. Jsi šel zase vysrat, ne? Jsi vleze do mě. A pro mrtví a já to tam pojď. Kurve, to jsem mrtví do píči. Bacha? Jonas. O. Beha. Kurýr, bacha. Pojď starý, pan Dustič. Dustič. Ne, musím to mám dávat. Nedávej to dost. Co tu? No. Jo. Tak ne, už jsme to prohráli za tu byty, jsme šíní. A čekám, jsem jako tady co dobu, já mám prostě, jsem na telefonu. Aha. Pojďte k sobě, vy zmrdí. Mám potřebu Vardu. Ty tam ho, máte to, Vardu. Byl pukový, jak byl puknutý. Nikdo nemá Vardy. Mám akorát dost. Ty Hugo, hej, nechtěl bych být tak Juggernautem, hej. Takovou free farmu tam dál nic nemá, pane bože. Oh. Tak ne. Teď. Fuck, silence. Dávaj. Myslím, že moje účko nebude potřebné. Dávej ho. Tak jo. Pojďte, já ho ještě svezu, hajzla. Je mrtvý, ten nebyl. Tak ne. Jebat, pojďte ty Rex. Tady manu, prosím, potom. That's the shit. Co ten top? Top a back. Ty piče, měli jenom 8 kilo v hrobu. Mám já 8 kilo. Oh, já mám refresh. Máme track? A máme asaltko? Pojďte a jdeme back, jdeme farmy. Jdeme back, jdeme farmy, jdeme farmy. Takže. Ať si to dež užijou jako my. Jo, přesně, ať Jugger máte nějaký creepy. Dáme mu nějakou farmu, ne? Neze se mi refresher. No píčko. Au. Pojď. Mám refresher. Welcome. Oh, jsem dead. Summon. Nice.
se na mě trochu do toho XK, hej. Ty vole. Počkejte, tam přijdu. Tam přijdu. Tyhle. Až tam přijdu, tak to budou všichni mrtví. Čau. Pojďte back, nech mi ty creepy. Pojďte pan mi. Na straně. Aaaa, puk, tu je pomoc. To je back, nemám back. Jsem to pauzí jak dementí a pojďte se prohlad. Slabý! Chudbe. Mě to nedefují. Co čekal ty volej? Že mě tím Dagonem pukne 13 života na ranu? My jsme Rusian. Oni to defují, fakt. No. What? My jsme vyhrali? GG. GG. GG BP. Refresher jsem měl, ale ani jsem ho nepoužil. O, kdo měl nejvíc? Aha, tato. Oh, dobře, já. To mám tež, Petře, to je úplně pěkný. Ty kuřivo, to jenom co tady nám drá. Ne, prostě, já jsem to nejlepšil, vám to piču.